Dobrý den všichni, vítejte u 9. epizody ze Silmeče 2. Doufám, že si ji užijete, ale předtím, jak se do toho pustíme, tak bych byl rád, kdybyste dali subscribe a like. Takže v minulý epizodě. My jsme tady ještě něco udělali v offscreenu a proč v offscreenu bude mi kešlo obvězko, takže to, co jsme udělali, tak... Takže tady takže budeme tady waterplorty. A dneska dále budeme pracovat na dashboards. A tato série se pravděpodobně bude blížit konce, protože skoro už tu moc nemáme co dělat ještě před petě. Ale to se potom uvidí. A očekávejte nový série, protože na Game Passu jsou zase nový hry, takže jedna z nových série třeba pravděpodobně bude Walking Dead. Takže pokud by vás to zajímalo, tak se na to můžete kouknout, ale ta série nebude hned. Pravděpodobně taky budu i natáčet ze svých Minecraft serverů s mými kámoši, ale to už jsem říkal. Power Core. Takže Honeyport nic nepotřebujem. A v DNC epizodě asi pravděpodobně budem hlavně dokončovat naši baseku a prohledávat více. Že bychom tak uměli na dashboards? Ne. A pokusím se pro mě video udělat více kvalitnější videa, ale to se potom uvidí, jak moc budu mít času a samozřejmě, jestli jsem se už zlepšil v DaVinci. A taky možná budou znít jinak a ta kvalita videa a FPS budou možná nějaký jiný, protože jsem zkusil používat StreamYard OBS, ale to potom vidíte. Takže jsme zpátky na tom ostrově. A ještě něco, co vám jsem chtěl říct, tak to je důvod, proč nevycházeli tako videa, tak pokud jste viděli, je to video, co jsem udělal, tady jsem potom smazal, tak víte proč, ale pokud jste to neviděli, tak jsem o sobě měl jsem nějaké problémy v reálném životě, že moje fotky byly lítnutý a takhle, takže jsem s tím musel dělat věci. Takže jo. Pokud by se pravděpodobně toho nestalo, tak by vyházeli více videa, možná by už i byly další série. Takže samozřejmě toho Ligerova jméno nebudu říkat, i když to vím, protože nechci, aby se na něj hejtili, i když by si to pravděpodobně zasloužil. Ale prostě nechci, aby se na ně hejtili. A to. No tak tady samozřejmě to jsou Arrows, jsme neprozkoumávali, tak nebo prozkoumávali. Ne, neprozkoumávali, tady to ano, tady to Gorda jsem neviděl. On má dietu nektar? Dobře, to je na celé. Jaký nektar? Co to? Máme snad nějak získat z těch včel? Nebo jak získáváme nektar? Au. Si děláte srandu. Tady. Jo, to je hodně. Já si myslím, že to je. Já taky. Já si myslím, že se spolu jak velký, tak i gold slim v jednou. Ale pojď. Takže protože jsme Dreadsu Iron moc neposkoumali, nebo gold vůbec, tak tady většinou toho zůstane. Thank you.
co je, nechci tady. A ten některé proti podobně, jo. To je vlastně. Tak z čeho potom získáváme nektar? A pokud byste věděli, tak pokud byste mi to napsali do komentů. A nebo bych to potom zjistil na internetu. Jo, a samozřejmě jsem strašně rád za to odporu, co se týče sledování těch videí, jsem za to hodně rád. Takže byl bych rád, kdyby to takhle pokračovalo, aby ten kanál měl docela velký šance, že by byl docela dobrý. Takže co máme tady? Tak už máme. Pravděpodobně jako spíše budeme muset hledat trošku body, aby jsme si mohli více upgradenout naše upgrade věci. Protože oni tam jsou třeba MK2 a takhle, ale to se pravděpodobně odemyká z dalších trošku body. A jsme nějakým způsobem nespadli. A tady jsou flatter, jsme měli. Je tady někde jejich nektar. Tady je paspa. To není to, co hledám. Co to se? Tak to asi se tady vezme. A možná to z toho video bude o něco delší než více, protože já tady plánuji udělat více střichu, takže pokud bych to náhodou neudělal, tak by z tohle možná mohlo být takový 10 minutový video. A to se opravdu vidí. Tady je soha Hotegor, tak ta misi k trepůru. Jo. Tím asi ještě nic neuděláme. Zavřeme detailové, nějaký pořád nemám water tank. A tady tohle to vede. Tady dále je docela nepojímka. A tamhle je trošku, nebo česká, česká svíta. A tady je mapa. Konečně. A je, tak teďka vidíme mapu tohleho. Co tam to vlastně bylo hydrokolidlo? A proč se z kamene udělat? Na to se asi ještě nezmíme. To je tady tohle co někam je. A tak tamhle. A tady je to špot. Spring pad. Pěkný. Aspoň budeme moci se launchovat do vzduchu. Takže jsme zpátky tady nahoře a... A asi... Jo, to jsme zase tady do Flutterkore, takže jo. Tak bychom mohli zkusit to i takhle nějakou proskoumat trochu, když jsme asi neproskoumávali. Třeba tady jsme to neproskoumali a vypadá to, že tady je gold. Pokud tam se pas, tak to je blbý. Ok, tak tady není žádný gold, je to prostě písečná ara. Nevadí. Tady máme vodu, na kterou ještě nemám water tank. A tadyhle to jdeme zpátky asi. Nebo tady to je hard record, jo. Tak tamto, to je asi ten hard record. Takže tady to musíme všechno udělit, takže... Jo, tady,
Tak, zpátky a samozřejmě, pokud si to pořád neuvědomujete, tak ty resource jsme zase hodili do toho portable refineru. Jsme tady museli chodit do podzemí, tak to je švakrný. A tohle se by nám mělo dát dostatek na dešpic. A dále bychom asi třeba mohli makat na dalším hard modulu a takhle. Ale to potom uvidíme. Ale prozatím asi bychom mohli dělat nějaký jiný věci. Pity, dej mi plošť. Díky. Tak jsme zpátky si vyplorty a... Jo, vlastně mi ještě si budeme muset přijít. I když počkat, ani přece ne. Přece ne nejlepší nápad. A já vlastně můžem tu nějak farmit nekt. No a tak pojistím, že můžem makat na koral. Vypadá, že je všechno, co si může pořídit. A já se tady pořídím ještě věc, protože ty osoby byly agresivní. Takže to je to asi pro dnešek bude vše, sice jo, říkal jsem, že to bude spíše druhá epizoda, ale pokud nechceme jít zatím do Ember Valley, to bychom si raději nechtěli nechat na další epizodu, takže doufám, že jste si to něco video učili, pokud jo, tak vypadá, jak byste dali like a subscribe a potom se uvidíme, tak nashledanou.